čaute lidi, tady je Michal a Zakir. Čaute. A vítáme vás u dalšího dílu Skyblock miniher. Jak jste si ještě poznali podle toho, kde jsme. A Zakir tady udělal pár novinek, tady nahrál za kamerou, čili vám je nejdřív půjdeme ukázat, a jaký bude dnešní program. Jaký bude dnešní program? No, bude buchačka. No. Potom bude schovávačka. A potom bude střeliačka. OK, čili já si pouštím stopky. Dneska máme 27. června, sobotu, jo, sobotu, a teď je 5 hodin odpoledne, před chvilkou jsme točili survival. Kaštět. Jo, Zeky tady teďka dělá chvilku pikovin, takže já vám ukážu, co tady zase naspamoval v chatě, se na to pejte, blázen. A mám přesnějšie... Se pejte, kolik si dal expu. Mám toliko. Takovýhle level. No. Tak jo, čili teďka vám jdeme ukázat, co tady Zakir nahrál, čili první věc, která nebyla tak patrná, já jsem si nevšiml, je, že tady to je rozšířený. A říká, už se to viděli teďka teda, tady nahrál takový parkour. Je to úplně easy. A mě se to seklo. Spadnul. Jde to projít na jeden zátah. A mě se to a seklo. Konec. Jsi ti zase seká, kurňa? Ne, seklo se to. Jako co, hra nebo server? Hra. Na serveru mám já to, že to za chvíli vyhodí. Fakt? Taká. Už. Ještě mi to nevyhodilo. Já to vyzkouším zase zapnout, keď se mi načítá. Ale mě to ještě fakt nevyhodilo. Tak ho chceš tak odpojit? Já musíš. No, že furt vidím, že si vechne, takže. Mátím tady od tebe. Tak mu nechal. A už jsi umřel. Ne. Bylo rychlý. Takže první vítězství má Goro. No určitě. No jo. A druhý má Zakir. Chvíli. No určitě. pojď na strom, sakra. Furt tě vidím, že jsi ve hře. A ne, kde tě to spawnulo? Kde tě to spawnulo? Nastrašený jsi. Co to zase je? Za šíp. Za nějaký šíp. Tady spoč, kam mode 1, šíp, který nejde vzít, pochopil jsem. To je nejlepší šíp. Už jsem ho vzal. Ty jsi hajso. Tak, byl tam takový nepřirozený. Piggy, Piggy tam je. Ty vole, skopem počítač. Už jí to přišlo? Ne. On spíš už si prodal ten starý zdroj. Kurňa blbý prase, spadni dolů. Ne, ještě. Hej, ty vole, čo to? To já nevím. He. Je to rozmrdám, ten počítač, ne. Je poslou. Cože? To prase přišlo přes díru. What the fuck? Tak spadneš takhle, já ti dám šmejde. Aha, mě se, dobré. Tak nemám to ještě tak na chvilku pauznu, jestli ti ho podaří zprovoznit. Se mi zapol Network Speed. Ako really? Nejsem na to nekvíkol. Tak asi si na to kliknu. Třeba o tom ani nevíš, třeba byl tak. A tam myš. A kliknu si na to, jestli hejbal myší. Hej. Vlastně. A potom si se zobudil. Tak já jako, když si na to kliknu, tak jak by si ti to nějak spustil? Za chvíli tě to vyhodí, podle mě. No. Keď tě to nevyhodím, tak to bude dobré. A podle mě to, tě to vyhodilo, by se změní ta IPčka. Jo. Neuzapínám. Tak já to ještě tak pauznu na chvilku teďka, ne? Tak já to zapínám akože. No, ještě mi to furt nevyhodilo. No, takže single player tuto. Tak já se odpoju. A lidi, my to teďka ještě tak na chvilku pauzneme a až tam budeme, tak se ozveme. Takže za chvilku. Minus kolko jsem skoro 10 milionů. A ještě tu jsou nějaké XP? A kolko tam bylo expo? 5 expo. Stolky. Tak to se nevyplatí. XP naspäť. Tak jo lidi, jsme zpátky. Zekir si tady zase spamuje v chatě, dává si XP.
No zase mám toľko isto, asi viac už ani expo nejde mať. Koľko máš teďka? No 20, no teraz to nevidím. 24 791. Takže tak isto ako vtedy. A jo, takže taky teďka práve nieco objasnil. No, nebuchajme. Tak môžeme začít. A daj si, no. Tak počkaj, jo, tak. Choď tam na tamtú stranu ostrova. OK. No tam, tak dobre. Ostaň. No. Tak 3, 2, 1, teď. Kam jdeš? Tam bych nechodil, tam spadneš. Je. Dobre. Mne sa to jak lagovalo. A zadiaľ sa trošku sekal v tom vzduchu. No však. 47 miliónov minus 1000 skore. O, co to bylo? Počkej, jak se tady rychle takhle spawnul? Ty jsi před chvilkou umřel, ale jsi tady? No. Kde tě to spawnulo? Blízko vedle domu. Potřebuji se dohýlovat, potřebuji se dohýlovat. Ne. Tak výborně dohýlování, kompletní. Ej, jak jsem tě nemohl trefit? Ne, kurňa, táhni, hej, něco tě tady kouše do řetí. A mi se to zase laguje. Vidím, jak se sekáš v tom vzduchu. Tam se není úplně nejlepší nic chodit. Pak jsem tady udělal takových pár blbostí, jak se ještě foto mrkni na video. No, uvidíme, jestli na to nepřeš do konce dílu. Kolik máš žápeček? Plné. Já mám o půlku míň, takže... Heal. Ty utíkáš. Já neutíkám, no, to jsme si neujednali. Ne, jako já jsem tam měl zůstat. Hej, tam jsem měl takovou dobrou možnost to v tom rohu. To by se mi spadl maspo. Tak děky, ty vole. Věš, pryč. Kolik máš HP? Plno. A dání, Zekir. Uf, dobrý. A teď jsi tam ty. Cože, jak jsem tě nemohl trefit? Hej, jak to bylo, tak teď jsi ty omrtě, to já seko. Já jsem dělal, že jsi byl na propasti a... Ty tady už se šijeme prostě, bez věcí. Kde seš, jo, tam seš. Občas se trošku buguješ. Nevadí. Proto mi se pán představoval to tak vidím, že máme oba dva plný. No a já. Prvýkrát. Kurňa, heal, potřebuji heal. Oh, ty šmejda! Tak tohle bylo hodně těsný. Hej, jak jsem tě nemohl trefit? Teďka bys tak hezky sletěl, kámo. Hele, pej za krytce za tebou. Co? Ven se podívej. Ale furt scénu před očima, jak jsem tenkrát zahučil. O, dobrý. Heal. Dobrý. Ten běží za mnou, ten trouba. Hej, no i tady říká, že tak moucha běží za mnou. Hej, já se takhle nemůžu rozeběhnout, aby jsem tě pořádně podhodil, ten na prd. O, hustě. Cože? To snad ne. Jinak, koukal jsi na ten poslední Skyblock mini, na ten poslední minihry? Ty to má hustě schlídnutí nějak tyho přes stovku, což je nějak 120. A je dobrý hodnocení. Hej, ne, páni. Ještě, že je peaceful. Nějak už by si skapal. No, ty obotně. Potřebuju hýlu. Ty piko, jak jim takhle dokážeš odhodit? Jo, ještě 4 srdíčka, pojď. Ne, pitovej strom, proč jsem tam ten strom dal? Hej, táhni. No pověď si mě trefit teďka. No teďka můžeš, teďka tady nic není. Výborně, plno. Hej, já tě prostě nikdy netrefím takhle, když se otočím. To bude se uhněm. Čus. Já se si tě nadběhnu, mě bylo jasný, že pod tím poběž. Hezky se tě odhodil, mám na střechu. Ale tam je slep na té střeše, jinak bys byl na střeše.
by bylo dobré. Co? Takže by som bol na streche. Ale fakt, kdyby tam nebyl ten slep, tak bys tam fakt skončil. Ooooo. Kurde, já potřebuju. Ne, taky, dotáhni. Ty pičo. Hajzle, ne. O, co to bylo? Já jsem měl ještě furt dvě srdíčka a pak najednou nic. Jo, já jsem tě mohl. Taky. Já jsem tě mohl zavít na písku, bez vreci. No, to nevím. A okay, když jsem přestal najednou spritovat, jsem furt to večko držel. Hej, to mě nebaví, budeš tady furt takový do kolečka. No. What the fuck, teď ti to nehytlo chvilku. Teď by jsem tě tak krásně schodil, kdyby ti to hitlo. No tak počkej, já jsem to vyhrál už, ne? Jsem pledal iba že jedno kolo. Oho. Oho. Ty prostě to dobré odhodilo. Viděl jsem, viděl jsem. O, oh, ty! Jau, jau, jau! Ne, čekej, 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 čekej. Mare, kde si ty to ujet z jedné strany na druhou? Já jsem byl, teď se to, teď bylo dobré, jak teďka teda. O to fali se bukuje z jedné strany na druhou. No, bo ty nie. No já ne. Počkej, tyjo, kde seš? Já tě nemůžu vůbec trefit, jak se tady točíme kolem sebe. Počkej, čekej, pauza, pauza, dáme den, ne? Na tě něco vidět. No tak počkej. Já se tě, vlastně to hitnu až později, já jsem tě hitnul ještě předtím, než jsi začal psát. To nebyla moje chyba. Oooo. What the fuck? A ty se buguješ dneska. Dneska to jsou, dneska to je díl plný bugu teda. Jak jsem tě nemohl trefit prostě, ty se hrozně buguješ, když skáčeš takhle, že se prostě skočíš, jsi chvilku ve vzduchu a pak jsi o kilometr dál. Kukuč. Prostě já to nechápu, ty mě trefíš, jsi daleko ode mě, a já tě přitom netrefím, když jsem kousíček od tebe, nechápu. Tak já mám 200 FPS, jde možná tým. Já mám 40 a bohatě mě to stačí. Když takhle točím. Já koukal jsem, co jsme nedali dlouho. No. To naši soutěž, kdo staví lépe. No. Dobré, konec. Oficiální konec, teda jde... Tohle je nemožný. Skončilo to 1-1 teda. Já jsem tě jednou zabil, ty jsi mě jednou zabil. No, mě zabili lagy skoro. A já jsem tě nezabil vždycky, protože taky byly lagy. No, tak daj si kreativu a jdem se já skrývat. Střívat? Ne, skrývat. Jde hod na mě invisible. Tak chceš lahvičky, tak jo. Takže to máme. A ještě vypni ty particles. A jo. To je options, video settings, už vím, kde to je. Animations. A, tak nevím. Particles a minimal. Jasně, to, čekej. Jo, animations. Minimal? OK. A, kde to je, kde to je? Tady. Takže, nážu. Je, yeah, sorry, špatná lahvička. Správná lahvička. A dobrý, já to nemám, takže... Já vlastně nemusím koukat takhle dlouho, když nechceš vidět. No, to vlastně nemusím koukat nahoru, to je dobrý. Počkej, tak můžeš. Tak jo. Kolik zbývá do první nápovědy? O to fil, počkej, to ne... Počkej, kabel lahky, to nehazou lahvičky. Hej, zase je lákně, to nehází prostě lahvičky. Ještě 15 sekund. A první je teda co? Jo, to je vlastně hlavní nebo vedlejší, ne?
jsem na vedlejšom. Vedlejší? No. Další bylo čo? Jestli venku nebo vevnitř, že to bylo tenkrát, když tam byl ten baráček, tak já něco teďka. Tak to bude určitě vonku. No to jako jo, tak já nevím, tak to jedno když tak necháme, co bylo jako třetí. Aká strana ostrova, to se asi těž neoplatí hovorit, bo tu prostě ma lehko najdeš. Jasně. Tak dvě preskočíme a potom byla ta voda. Jo. Voda. A to jsme říkali, to bude vždycky třikrát. Mhm. Takže další napojeda bude... To bude... Takže na čtvrté by mělo být. Na třetí, takže na druhé minutě bude další napojeda. Potom... Já nevím, jestli jsme tam dávali nějaký časový rozdíl mezi nima. Na minutu. Minutu? Mhm. Takže až na druhé minutě. Dokonce ostává 3.45. Jo. Tak já to tady, já tady ještě asi se nekoukám. What the fuck? A vidíš, a tady z toho důvodu je prostě lepší, když bys ty natáčel. Tě prostě by teďka diváci viděli, kde seš. Tak oni uvidí, kde jsem byl. 3 minuty do konce. Ještě, na 2 minuty ti ta voda bude. To jsem blázen, kde to... Kde se může být. Tak. A nehybeš se. Ne. Čivo, to kde seš? Jdu tam teď. Voda. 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 Živo, tak já jsem to tady prošel celý ten vedlejší. To buď to seš někde tady, jsi spostal ještě... Počkej. Zekir. Vedlejší je i ten bedrock. Po, ke bude minuty, tak čo bude? No tuším. Aha, ta cedulka, ta to tady už neuložila, co jsem sem dal. Aká? No, žádná. Jsi to pazil na videu. Já by to už jsem nenatáčel v tu chvíli, to bylo těsně předtím, než jsem se odpojil. Co jsi tam napísal? Tak to napíšu znova, OK. To bude. Minut, 10 sekund do minuty, no tak co bude? Nevím, tak... Třeba, že prostě řekneš, kde seš. Tak jako to už stejně se... Hej, tak já prostě už někde seš jako. Že byli tady na tom nahoře. Na vedlejšom ostrově. Co? Jsem na vedlejšom ostrově. No že víš co, to taky můžeš považovat ten bedrock, ten tvůj parkour. Za vedlejší. Je, to je vedlejší ostrov. No to je taky vedlejší. No, 35 sekund. Hej, tak tam jsem to už celý prošel, kde může být? Říkej, že tady někdo taková dobrá skrýš. Jsi už okolo mě asi 5x prošel. 15 sekund. Tak
Tak se tak můžeš šipat na tu cedulku. No ještě ne. Jedna, nula. Kde seš? Hlavně, že jsi říkal, že jsi na vedlejším, viď? To je vedlejší, pozri, vidíš tam přijedeš? Jo, jas. Ty švejde, no. Je, hej, morde. Nechaj. Nechaj má. Hej, proč ty sem spawnuješ při pádu, sakra? Hej, tak, si sem pojď. Jedna, druhá. Počkej se, já pojď si tu lku ještě. Ještě snědravaj kreativ, aby som tě mohl strestat, keď ta... Čo to je napísané? No a čo? Akože? Nic. Říkal jsem ti, že jsem sem dal cedulku, neříkal jsem, že to je něco špatného. Jo, a to se tam uložilo nahoře přitom. Já nevím, proč se ta cedulka neuložila. Ne, čekej. Ej, to bylo za co? Nevím, tu máš. Házej, vám? Počkej, proč mám zase jenom 4 minutový? 3.50. Aha, ty, tak počkej. Hodněš tak mlíko. Hoď si to sám. Lebo já jsem dneska pozal také videa, že když to hodíš pod nohy, to máš méně, a když si to hodíš na hlavu, no tak máš dlouhšie to. Tu máš. Jo. Hoď si to tak nad hlavu. Je to 6 minutový, ne? Počkej, tak. Foto, foto nějak vzal. Jo, 6 minutový, dobrý. Kádu. Chce úplně mu létat všade. Můžeš? Dobre. Kolko stává? 17 vteřin. Mám dáliš tak den? Můžeš. Tak jo. To se budeš na nějakom městě. A už to proběhlo, takže jsem na hlavním. Už si myslím. Já to je to... Nestihnul jsem. Tak dáme teďka střílení. Tak počkej, jak je v něm věci, tu máš. Game mod. Tu máš. Jasně, čekaj, jedna. Počkej, dáme dva staky si po... Dáme dvě staky. Počkej, tak dáme si Infinity, ne? A jeden šíp. Ale... Já si dám Infinity. Takže kde pak máme kovadlinku? Tak já už jsem si upožil, ještě Infinity Nice, Smite, Knockback, Power Punch, Flame, Infinity. Jednou tuhle knížku, jednou tuhle knížku, jednou tuhle knížku, jednou tuhle knížku, to budu mít. A ještě, počkat, kde to je? Ne, ne, ne. A to bude asi tady. Jo, tady to je. Budu mít epický look, se kterým jsem šel na draka. No, ty si dávají iba na to Infinity. Ale ty jsi taky neměl takový epický, jo? A říkali jsme si, že si dáme jenom Fame. Infinity mám na tom. Takže jo, takže game mod 0 a já jdu už tak na ten vedlejší. Dobra. Tak 3, 2, 1, teď.
Jsem jenom viděl, jak to proti mě letí. Ty piko, už tak vylezám. What the fuck? Prej jenom Infinity. Ani ty si na to měl, já jsem si to potom dal, co si povedal, že ještě jednu knižku, ještě jednu knižku, no tak. Ty si sám za to můžeš. Tak znova. Hej, čekej. Víš co, dáme si na to iba? Ti ukážem, co si iba na to dáme, dobré? OK. Já zatím já připravím kovadlinu. Můžeš, takže dvě uky, dvě šípy. A dáme si na to Infinity a Punch 2. A Flame ještě ne? Ne, Flame ne. Potom to budeme hodit. Takže jeden luk. Ti hodím obidve, aby si věřil mi. Tak jako já ti věřím. Tak. A potom jsem ti nezaznám, co jsem tam měl já. No všetko. Pozri, tu máš obidve. Nevím, jestli to bylo přímo všechno. A OK, tak jeden, what the fuck? Co to je? Počkej, to ti vyscreenu. Ne, takhle ne. Vypneš ještě tak prostě ti ten dash? Na tom nějaký bugly. Já doufám, že to mám na tom screenu úplně normální, jako jsem to viděl. Tyjo, to z něho říká vidět, okuji úplně. Co to bylo? Dobré, tak já jdem do bedroku. OK, tak já jdu sem takhle. Ještě ne, ještě ne, ještě ne. No tak mě lepší se skrýt. Tu. Můžem? Mhm. Tak, můžem. Kde je Goro? Musíme najít Gora. Ale nesmíme však z toho vycházet, jo, z toho místa. Tak můžeme. Ale je to na nás. Jo, to řekl do. Ježišmarja. Já. What the fuck? Co? Ten šíp se mi tady tak teďka jako je trošku bugnul. To jsi vystřelil. Čekaj, chvilku, já se napiju. Takže time. Wow, to je mám bug. Aha, ne, to je dobré. Co se dělo? Jež nic, to. Juj, co to je? Aha, počkej. Možná by to chtěl. Ale netrefil jsi mě ani jedno, že to ti můžu ujistit, že to si stejně nějak nepomohl, že jsi mě netrefil. Tak pojď. Kurňa les. Dobré. Dobré, tady jsem v bezpečí, hihihi. Kde pak je Zekir? Jo, tam je. Mm-hmm. Jak se nám čeká za rohem, ne? Hihihi, vedle, vedle. Kam to střílíš? Vidíte, se dobře zap... Oj, ten dobře bukuje ten šíp. What the fuck? Čekaj, já to tady musím zničit, ten šíp mě bukuje a vadí mě. Ej! Co to? Já jsem bačil ten cink. Jsem tě trafil. No trafil, ale ty vůbec nechápu jak. No ani já. Tak, vyjdeme z tady. Kuk. Kuk. O to foto trvá než to vystřelí, to ne. To není fér vůči mě. To jasně trvá než to vystřelí. Cože? Skoro spadl. Jaký můžeš prostřelit skrz? To nechápu. Ten šíp padá obulkom. No dobře, tak a tady na demo je jeden blok mezera, takže jako nechápu, jak můžeš prostřelit skrz listy. Jsem čarovný. No takhle to má být. Ten šíp je tady. O! Cože, ten šíp spadnul a trefil mě, what the fuck. Ne, nebo na těch listech spadnul a trefil mě, co to bylo? Hej! Prostě ty šípy padají a trefují mě z těch listů, ale nic právě neví. Co to je? Taky šumí.
Šum? Šumí. Šumí, nepříjemný šum. A ještě? Furt? Mikrofonu to máš asi něco. Lalalala. Šum? Ty vole, to je, když špatně hodíš rádio. Tak, pač. Tak time. To se nedá poslouchat. Nervózněš to. Kde? No a teraz? No, furt to tam je. Říkám to, jak kdyby si špatně naladil rádio. A teraz? V pohodě. No. Zase. No tak ty vole. Cože? Kde jsi byl? Ne, kde jsi byl? Teď už mě to může říct, tak kde jsi byl? To tak se spal, ne? Aha, já, jako ty jsi tam spadl, no tak já jsem rychle preběhal tu. Já jsem byl na těch listech. No a tu jsem rychle vyšel hore. Tu jsem vyšel hore. A ty jsi spadl, tak jsem tě zastřelil. Ty je svině. Zádou. Cože? Takový štěstí. Takový štěstí s tou vávkou, že tam byl. Ne. Ne, Zeky, je to není spravedlivý. Pojď, už mám nahráno 31 minut. Končíme to, ne? Pojď, ukončíme to. Dozíčka. Ty. Ne. Jsme si neujednali. O, oh, jak jsi mě odhodil. Hej, ale chtěl jsem 50 bloků teďka. Se pak pojde na záznam. No. Nope. Nope. O. Oh. Běž. Hezky, uhnul jsem. Sakra. Já jsem skiller. Harry se předsadil. Kde pak jsem? Děsí. Já tady by seděl. Ty neřekne. On se za ně rozpalnul ani. Rozpalnul. Nespalnul. Ale spalnul. No tak ať asi. Hledej. A to ani nemá invisibility. Aha, to si. Sakra. Běž, kurňa, mě to buguje. Oh, oh. Shit, to je precedenie. Veríti. Behaj. Chceš si hrát? Ano. Pojď už to ukončit. Prej to bylo těsné. Prej těsné. Víš, tak to bylo 50 metrů ode mě. Oh, ne! Ne! A přitom jsem držel Ačko, nechápu. Takže někde mi to předtím spawnulo? Kde? Tak sem pojď. Tak co to mám, to mi jasné. Tady, no. To je někde v těchto místech mělo spawnulo, jak jsem si jenom zašel tady za roh. Ej! Cože, jak si mohl prostřelit skrz sklo, nechápu. Hej, když jsi byl za rohem. Byl jsi za rohem. Nebol. Ale bol. Ale nebol. Bo. Tu máš Tesco. No, šípy jsou a půl bugli v tom. Takže si někdy mohl prostřelit. Hezky. O ne, kousíček, už jsem vám za tím rohem byl. Běž ty hajza. Ne, pojď, taky už to ukončíme. Ty to bylo taky těsné. Prej těsné. Běž. Dobrý. Já tě mám hlubado. Ne! Jak to? No. Lebo já jsem mega zekir, chápeš? Ale prosím tě. Co se tam skrývá za ten komín? Prej za komínem. O! Cože? Já jsem slepý, ne? Ne, zase to šumí. No a ne, to šumí. Šumí, to prostě říkáme, když špatně ladíš rádio. Ty nechám žít. Pojď vám. Šum. Lalalala. No furt to šumí.
pořád to šumí. Já ti řeknu, až to přestane. Přestaň. No, proč to šumí? Au. Až tak zavral ty dveře. No však jo. Zavřený dveře, ale to prostřed. Hell yeah. Dobře. No viděl já jsem. Já zdrhám. Drži, jsem si vyhodil ten úk. Co? Ne, já jsem vyhodil úk. Ježiš, to je jámo. A já jsem tu, já jsem Riti. Ne, nechod tu. Ne. Kde pak jsi, kde pak jsi? Tu. Prej vyhodil luk. To vidím, jak jsem luk vyhodil. O, ne. Myslím si, že to se netrafím. Aha, ještě šipy do tě budu střílet. Smůla. Už mě netrefili. Ty vole. Padil kasa. Ne, není fér, ty máš tomu ten luk. Kde tam jdeš? Kuk, ručička, goro. Oh, no, sakra. Ne. Pojď, ukončíme to už fakt. Cože? Já už jsem byl za tebou a ty jsi prostě střelil, nechápu. Jenom. Ne. Nět. Mně je to, možné. Ty šípy se s těma ujetají. No počkej. Se skonám. Svině. Ne, pojď už to fakt ukončíme. A dobré. Je, netrefil, netrefil. Ne, jsem tě trafil, že těma něco ještě zabít. No, jsem tě trafil. Oj. Počkej, nevypínej to. Už můžeš. Už to vypni. Už mi to vás vadí. Díky. To ti fakt pak ty screeny teďka ti fakt pošlu. Tak kde to ukončíme? Nevím. Tak třeba tu. Ne, ne. Kdože tě ještě trafím. Netrefil. O, ten šíp tady. Dobrý. Tak pojď, ukončíme to už. Takýr. Čo? No ukončíme to. Dobre. Já to zahra. No dobré, počkaj, já tě to sportním. To budeš hodnej. Jo, jasně portneš. Hej! No, teďka mám výhodu zase, já. Taky pohled, ukončíme to už fakt. Pohled tady takhle pěkně před komín. O to, já jsem tady buknutej. Pojď na komín. No okej, okay, tak čekej. Já tu seš. Čekaj, to vyhoď, no. Tak. Můj komín. No, vlastně tady jsem to stavil já. No nic, taky lidi, jak mi to teda pro dnešku končíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, zapomeňte to zase ohodnotit, určitě se zase u toho zasnějte jako jindy. Je to, co tady vyvádíme, to je fakt občas neskutečný, že je Zekir. Tak jo, a to bude pro dnešní díl opravdu všechno a zase někdy. Ahoj. Čus.